piknik. Velikonoční víkend a já si pak připadám jako byl červen. Tak krásný počasí, že luxusní. Tak jsme tady v Nákle. Místní to budou znát. A předtím jsme teda piknikovali na Hínkově jezera. A musíme končit hádku. Takže ahojky, my vás zdravíme po Velikonocích. Vůbec nebyl čas na nějaký vstupy. Nemohla jsem vám nic moc sdělit, protože fakt byl strašný fofr. Takže Velikonoce za náma, bylo to krásný, ale opravdu jsem ráda i skrz to jídlo, že to končí. Takže já jsem si teďka uvařila kafe, máme dneska už středu. My jsme se byli podívat na den otevřených dveří, co je tady u nás ve školce. Sice to prostě na jednu stranu známe, ale chtěla jsem se ještě podívat do jiných tříd, protože tady máme 4 třídy, z toho jedna je Montessori. Takže aby jsme to všechno viděli, i co se týká různých aktivit, her a jak to tam chodí. Takže my budeme volit zase klasiku a holky budou spolu. Jednu dobu jsem taky možná uvažovala, že bych je nedala k sobě, ale mě by to hrozně mrzelo. Takže já jsem si teďka vařila konečně kafe, před chvilkou jsme přišli, máme teda středu po Velikonocích do takového toho krásného primarkového hrníčku. Je to takový velký kotlík, je to mám hrozně ráda, takový velký kafe po ránu. No po ránu už je vlastně 11 hodin. A moje první kafe, za chvilku se vrhnu do vaření, dneska budu dělat čočkový burgery, který už jste u mě viděli, takže nemá cenu moc to rozebírat. Polívku dneska nebudeme dělat, protože jak říkám, toho jídla bylo fakt hodně o těch svácích a byl mazanec a další sladkosti. Takže to je moje dnešní porce. Takže vám přeju hezký pátek, dneska máme 26. dubna a chtěla jsem teda dneska, nebo už včera, dělat takový banánový dortík nebo banánový chlebiček, který bych rozřízla, naplnila, no a nakonec jsem zvolila místo toho zmrzlinu banánovou. Takže v podstatě taky nebylo jako nic moc co ukazovat, protože je to klasický banán, který jsem nechala v mrazáku, asi 3 banány, 3-4, jaký menší. No pak jsem to vytáhla, pomixovala s datlovou pastou, není tam teda cukr. Hodila jsem tam trošku z kořice a nalámané kostičky čokolády hořké. Nechala to zamrazit, no a bylo z toho vynikající nanuk, vynikající zmrzka. Takže jenom takhle. A dneska máme fakt taky zvláštní počasí. Je tak neuvěřitelný dusno venku. Šílený. No a já jsem si teďka před chvilkou ještě dávala tenhle ten nanuk, nebo spíš je to brownies. Měla jsem to teda zdarma při nákupu na rohlíku. Hodili mi to tam jako pozornost a je to teda brownies, taková značka, kterou vůbec neznám. Takže tohle to bylo moc dobrý. Čokoládový. Já teda čokoládový zmrzliny nemám ráda, ale tohle to mi moc chutnalo. Byly v tom takový čokoládový sušenky nebo něco takového. Moc dobrý. A ještě jsem si dneska dávala dopoledne, nebo spíš jsem dojídala, já vždycky to mám na ten týden zhruba, vždycky kousíček, každý den ochutnám tady té tyčinky, tohoto jsem kupovala teda v Penny, je to nějaká novinka. Je to s kofeinem a ze zeleného čaje a kávy, proteinová tyčinka, takže kdybyste to někdy viděli, je hrozně dobrá. Já jsem ji teda kupovala v tom Penny asi za 17 korun. Chtěla jsem si ji teda původně vzít do Primarku a nechala jsem ji doma. Takže tu jsem teda
tento týden zkoušela a určitě bych si ji koupila znovu. Jo, a ještě jsem tam v Penny koupila tuhletu novinku od Korny. Je to proteinová tyčinka taky s čokoládou. 30% proteinu a ještě s hořčíkem. Takže to mě taky zaujalo, protože já Korny mám ráda, celkem tu značku mám ráda, ty jejich tyčinky čokoládový. Mám hodně oblíbený. No, už jsem mi teda hodně toho nekupovala, ale jsem to dřív jako hodně jedla, tak ráda jsem si ty tyčinky kupovala. A tahle ta stála kolem 20, jo, taková malinkatá. Já jsem si před chvilkou uvařila kafe, manžel je s holkama na zahradě a já jdu chvilinku relaxovat, potřebovala bych ještě pro vás dodělávat vlog. Ale vůbec nevím, jestli se to podaří, protože nějak opravdu teďka, jak je hezký počasí venku, tak se mi nechce sedět u počítače a večer jsem tak zbytá, že na to nemám absolutně buňky. A večer vždycky mám trochu jiný plány s knížkou a tak. Tak, já mám tady na vývar asi všechno připraveno. Ještě tam hodím bobkáče. Dávám tam vždycky dva. Tak, šup. Máme tady hovězí maso a kuřecí, takže nejlepší to vždycky ze dvou druhů mas. Takovou mám zkušenost, když dělám vývar. Máme maso teda z rohlíku, všechno, ty polivkový směsi. Takže to nechám tak 4 hoďky. Musím kontrolovat, jestli tady nikdo nejde, protože bych musela hned končit. Cože? Vykakat. Ježíš, vykakat. No super, Nelly, tak máme to 10 kroků domů, tak pojď. Ne, tady nekakat. Tady nebudem kakat. No tak kde máš kapesník, abychom to tam mohli... Super, no. Takhle. Počkej, já ještě tady řeknu, to Nelly vydržíš. Tak máme tady těžkou situaci. Kdyby nefoukalo, tak je to nádherný den. Já nevím, prostě poslední dobou, vlastně pořád fučí. Takže z toho dětského hřiště vždycky to není na moc dlouho. Já na sobě tu bundu z Primarku, je úplně super, strašně se mi to líbí. Pak fučí. Tak dneska už máme pátek a jak už to u nás bývá zvykem, dáváme si špagety. Já jsem si tam teda dala bazalku, tofu, takový rajčátka, pár rajčátek. A jdu si to teďka sníst, protože jsem před chvilkou doletěla zvenku. Takže krásné dobré ráno, dneska máme neděli. Já jsem si právě udělala takovou ranní čistící masku, protože myslím si, že už bylo na čase zase něco použít. A dělala jsem si tady tuhletu se zeleným jílem. Je to italská značka Přírodní, mám za to. Když jsem tady tohleto dostala na veletrhu a mám dvě tady ty malý balení, tak jsem si řekla, že to spotřebuju nebo dopotřebuju. Čtu vám, jak se to čte. Argil, to bylo od značky Argital. A myslím si, že to je hodně dobrá 100% přírodní značka. Já už jsem ji kdysi ukazovala na nějakých oblíbencích. Tak v roce 2016 typuju. Holky tady teďka zase se hádají něco. Takže tohle to teda potřebovávám. A ona je taková příjemná, čistící. Po 10 minutách hezky zaschne. A teď to teda budu smít teplou vodou. Ach jo, tady se zase nedá nic říkat. Jinak teda na oběd máme ze včerejška vývar z toho masa, jak jsem vám ukazovala, a budu dělat dneska risotto, kuřecí maso, nějaká zelenina a rýže. Teďka máme 10 hodin a venku 11 stupňů, zataženo pod mrakem, takže nic moc. Minulej týden byl úplně nádherný, pomalu letní víkend, který jsme si užili na kolích. Ale rozhodli jsme se, že vyrazíme na Tvaruškový festival v Olomouci na náměstí, co probíhá už druhý den. Jsou tam nějaký programy, večer tam má být tuším, nebo večer v 5 hodin tam má vystoupit Bára Basiková. Je tam nějaké vystoupení pro děti, takže asi tam vyrazíme podem vlakem. A tak nějak se podíváme, ochutneme nějaký možná dobroty, něco pokoupíme. A užijeme si hezkou neděli, takže tak budeme trávit asi odpoledne. Tak co?
Dobrý, je to? Ne, není to. To není dobrý. Tak my jsme se právě vrátili z Tvaruškového festivalu, vyrazili jsme teda do Olomouce. Tam jsme jeli autobusem na svátek vlakem a opravdu to dneska není na nějaký velký výletování a na nějaký sezení, jak jsme se tam dívali třeba na divadlo, na dětský divadlo a co tam bylo pro děti, tak tím, že je zima, fouká 12 stupňů, tak nic moc. Ale co jsme ochutnali, tak je Tvarušková zmrzlina, která nás teda hodně lákala. Dali jsme si jeden kopeček za 30 korun a dojídal to teda manžel, protože holky se na to netvářily, Sárinka napřed, že to sní, ale potom mi to taky nejedla, jsem si jenom lízla a je to taková zvláštní kombinace vanilkové zmrzliny se solí. S Tvaruškem. Tak, já jsem to musela zastavit, že mi tady poslouchal manžel a smál se mi, jak jsem mluvila o té zmrzlině. Takže byla to taková hodně zvláštní kombinace a už bych to víc mít nemusela, jsem si jenom lízla a stačilo mi to, protože je to taková, byla to taková vanilková zmrzlina a v tom namíchaný tvarůžek, takže si to asi dokážete představit. Prostě tvarůžky jsou slaný, takže ne, prostě klasická vanilková točená byla lepší určitě. Takže tam byl hafl stánku samozřejmě, nějaké atrakce pro děti, malování na obličej, to divadlo, zase nějaké prostě stánky s plišákama, s různýma blbinkama pro děcka, to je vždycky standard, jak to bývá. No a potom nějací farmáři, marmelány domácí, nějaký džemy jsem tam viděla, nějaký sýry a tak, ale těch tvarušků, takhle těch specialit, jako přijde mi to docela jako málo. Já jsem z toho byla na jednu stranu docela dost zklamaná. Asi bych tam příště už nemířila, nevím, nějak mi to zase extra úplně nenadchlo tady ta událost, ale zase na druhou stranu jsme vypadli a podívali jsme se do města a jako užili jsme si to určitě, protože co v takovém počasí dělat, že jo. Tak jo, takže se mějte krásně, já se vám zase ozvu příští týden, protože nás 2. května po neděli čeká zápis do školky, kam půjdeme teda v lednu, takže to bude taková největší událost. No a chystáme se možná vyrazit pátek, sobota, neděle, pondělí a takový malý prodloužený výlet, asi zřejmě na Slovensko, na hory. A to ještě ve hvězdách, kam pofrčíme, ale někam bychom chtěli jet, tak uvidíme, jak to dopadne. Takže dobré ráno, dneska máme pondělí, já jsem vyjela jenom na otočku do města, potřebovala jsem se stavit do DMka a mám tady ještě Pepko a Kick Textil, tam jsem potřebovala něco dokoupit holkám, takže já začnu tím DMkem. Já vždycky beru holkám tady ty kapsičky, takže jsem vzala dvě, no tak to jsou prostě tady takový dobroty. Potom jsem si koupila čokoládovej sprchovej balzám nebo sprchovej gel od Kneipu, který mám hrozně moc ráda, já to tam vždycky taky většinou střídám, už jsem měla i s citrusem, potom mají nějaký oranžovej, ten je myslím ovoce, nějaká broskev a tak. A stojí kolem 100 teda, s přesněným cenou, já jsem tam teďka využívala nějaký slevy. Toto jsem vzala poprvé, chystáme se na výlety, takže kdyby nás postihla nějaká nehoda, tak jsme vybaveni. Jsou to vlhčené ubrousky, je tam 99% vody, stály asi 46 korun, jsou teda dražší, no a jsou úplně takový minimalistický, co se týká složení, jo, úplně jako tady pár ingrediencí a jsou teda bez barvy, bez silikonu, bez alkoholu, bez přidaných konzervantů a líbilo se mi to prostě, tak jsem to vzala do košíku na zadeček, případně na obličej a tak, na ručky. Takže tohle, taková povinná výbava, jinak už ty vlhčený ubrousky nekupuju, ale když se prostě někam jede, tak je to praktický. Stejně jako sáčky na plínky, který kupuju taky v DMku. Tyhle ty kapesníčky jsou teda 4 vrstvy, je jich tam 15 a stály kolem 30. Pak jsem vzala tady tu pěnu, to je vlastně tekutý mídlo ve formě pěny. Bylo to taky celkem vybraný, je to asi nějaká novinka za 39, myslím, a mě tam ještě jednu variantu se zeleným čajem, ale já jsem vzala ovocnou vůni, ovocná vůně citrónu a santalového dřeva, tak ty pěny na to umidování pro ty děcka jsou úplně super. Takže jedno mídlo a druhý mídlo, protože máme vlastně dvě umyvadla. Takže vybil jsem mi foťák, já jsem mluvila o tom, že vždycky beru nějaký dvě mídla, protože máme dvě umyvadla a holky se vždycky většinou to hádají, kdo se umyje první a tak. Takže další vonavý mídlo, je to novinka a stálo, myslím, 20, fakt hrozně málo, takže zase na vyzkoušení tohle. Potom tady ty uchošťoury, vatové tyčinky, to je nutnost, to už nám došlo.
No a potom tady mám tyhle ty náhradní náplně, to beru vždycky, to vám taky ukazuju pořád. A potom tady to voňavý zázvor citron, úplně úžasně voní. Vzala jsem si tam i tady ten magazín. No a potom přejdu do Kicktextilu, tam se mi líbily tyhle ty kalhoty. Je to vlastně takový ty jeginy, nebo jak se tomu říká, 159 korun imitace, teda riflí. Mají takový hezký motivy, ty kytičky tady dole. Takže to se mi hodilo, nebo to už se mi tam líbilo minule. Takže 104 velikost, to mám pro Sáru, protože je to velká holka, no a je to prostě, vypadá to jak rifle. No a po dlouhé době se mi v Pepku líbily tyhle ty puntíkatý legíny, tak jsem vzala 110 pro Sáru a 128 pro Nelču. Takže ať zase mají něco stejného, po dlouhé době vždycky mají stejný trička, ale kalhoty nikdy. Takže ty byly za 59, no. Takže tohle to ještě takový malý nákup z Pepka. Tak a přece jenom jsem vám něco zapomněla ukázat. Mám tady ještě dvě věci z DMK. Tyhle ty cestovní ubrousky, ty jsou úplně super, když chodíte na hřiště, když jezdíme v autě, prostě jenom taková rychlovka, prostě takový, já tomu říkám takový rychloubrousky. A je super, že nemusíte v tom tahat takový velikánský balení, takže ty se vejdou i prostě do kapsy od bundy a tak. No a potom ještě tady ten cestovní sprej, taky to měli v takových těch miniaturkách a já tohle to nemám teda pro sebe na obličej, ale pro děti, taky na osvěžení ručiček, případně toho zadečku Sáry a tak, když se stane nějaká nehoda. Takže to mi přišlo hodně praktický, 75 ml, já nevím, za 20. Takže já vás zdravím ještě jednou v pondělí odpoledne. My jsme teďka přišli ze školky, venku je hnusně, prší. Prostě po tom týdnu, který nás čekal, ten minulý týden, jak bylo to letní počasí, je to brutální změna, protože máme 12 stupňů a prší. Takže jak jsem vám včera říkala, jsem tady, jo. Jak jsem vám včera říkala, že bychom chtěli na víkend jet pryč, na takový prodloužený víkend na Slovensko, tak to jsme odložili, protože nechceme být nemocný. Dívali jsme se tam na předpověď a mají tam být asi 3 stupně přes den, což nemá cenu. Takže tam zřejmě asi bude ještě sněžit, nevím, kámoška mi posílala fotky z Itálie, že tam mají druhý Vánoce. Takže docela čára přes rozpočet, ale tak s tím se nedá nic dělat, to počasí je prostě takový, jo. Prostě vždycky to přichází, takový to stálý, teplejší počasí, podle mě až po těch zmrzlých mužích. Jak jsou ti zmrzlí muži? Ach jo, tak to je zase moje dobrý super vyjadřování, že jo. Teď jsem si uvařila kafe, udělala jsem holkám čaj, mám teďka takový hodně dobrý, ukážu vám ho. Je teda z Lidlu, multifruit, je tam teda hodně ovoce, dělala jsem se i šípek a je teda za mě hodně dobrý. Nemusíme ho vůbec nějak dochutit. Já to teda dneska holkám dochutím, protože máme od babičky domácí 7krásový med. Takže taková mňemka. A já tady mám kafičko v tom novém hrníčku z Primarku. Jsem s ním strašně spokojená, akorát je takový těžký podle mě. Ale prostě kafičko. Výborný kafičko. Takže my vám přejeme krásnou středu. Dneska máme posledního dubna, zítra teda 1. Května je státní svátek, je volno, školka bude zavřená, takže si užijeme s holkama hezký den, taťku budeme mít práci. No, my za chvilku vyrážíme na čarodějnice, ještě ráno to vypadalo, že se ta akce zruší, ale nakonec se to teda vyčasilo, aspoň to teda tak vypadá, sice bude asi fučet. 19 stupňů a hlásí nějaký přehánky, ale ráno bylo fakt hnusně, takže já jsem fakt čekala, že se to odloží. Ale nakonec teda budeme vyrážet, Nalinka má ještě dneska tancování, takže ta bude pěkně unavená, natěpaná, protože ještě vlastně míříme od školky trošku dál, kde si opečeme buřta. Je to taková akce pro děti s rodičema, samozřejmě děti tam budou mít, myslím, nějaký atrakce a jako každý rok to bývá super, pokud vyjde samozřejmě počasí. Teďka jsem si vařila kafe, máme 3:15, Nalinka se zbudila, takže zabalím nějaký chlebíky. Nějaký okurek nakrájím, papriku, nějakou zeleninu k tomu buřtu a vyrazíme. Takže ahojky, dneska máme 1. května, to znamená, že nejlépe utéct někde pod strom, zašít se pod strom a pěkně se zulíbat. Včera jsme byli na čarodějnicích, byla to naprosto dokonalá akce, prostě pro děcka, úplně úžasný.
Já jsem byla teda totálně vyřízená, protože manžel byl vlastně na odpolední, takže s dětskama jsem tam byla sama. No, pomalu ani ten špekáček jsem si neopekla, protože prostě furt hlídáte, že jo, musíte mít oči i na zadku, jak se říká. Takže furt jsem s tím špekáčkem jako od toho ohně utíkala za Sárou, jo, a no, no. Sranda, ale dobrý, skvělá akce, není na co si stěžovat, akorát to prostě bylo náročný, přišli jsme teda totálně unavení a já jsem si ještě potom o 8:30 vařila kafe, protože jsem věděla, že děcka prostě jenom tak spát nepůjdou, já to opravdu nechápu, na čem ještě předtím měla tancování hodinu, já fakt nechápu, na čem ty děcka jedou. Jo, já už bych prostě tady normálně se vyvalila na gauč, dala nohy nahoru a kdyby zavřela oči, tak během 5 minut snad spím. No, ale prostě i po tom kafi večer jsem usnula úplně jak dudek, úplně v podstatě hned i brzo, jo. Takže jenom co jsem vlastně uspala po tom děcka. Takže takový byl včerejšek, ještě možná ze mě mluví trošku unava, ale super. Já jsem se teďka před chvilkou probrala, ne probrala, no už jsem se teda, už je to teda další dobu, co jsem vzhůru, jo. Ale dneska jsem se normálně zbudila v 9 hodin, já jsem prostě dřív. Vždycky, já nevím, třeba už v 7 otevřu oči a tak, tak prostě dneska v 9 fakt ta únava sehrála roli dost. Chci vám doporučit skvělý krém s SPF faktorem, s vysokým ochranným faktorem na léto a je to tady ten Origins, já jsem ho teďka postovala na Instagram, psala jsem tam o něm, je naprosto skvělej. Je teda tonující, on není jako vyloženě, že by vám to jak bíbíčko prostě zakrylo takový nějaký drobný, třeba tady pupinky, ne. To ne, ale je úžasně rozjasňující a dělá takový ten hezký prostě efekt té šťavnaté zdravé pleti. To naprosto miluju. Jo, takže já jsem si nanesla, vyčistila jsem si ráno pleť, nanesla jsem si tenhle ten krém, pod oči jsem si dala jenom trošičku takový ten rozjasňující korektor, co jsem si kupovala v Rakousku u Milara. To je přírodní kosmetika. No a potom jsem si vlastně jenom trošičku tady dala pudru a to je všechno. A ta pleť prostě vypadá krásná, opravdu zdravá. Nevím, jak to teda vypadá na tom foťáku, ale ve skutečnosti to vypadá moc pěkně. A tenhle tam teda u nás seženete v Sephoře, to není prostě žádná reklama, já jsem si ho kupovala sama, ale chtěla jsem vám doporučit ještě jednu výhodnější stránku nebo e-shop, Parfum Dreams, tak nějak CZ, já jsem se dřív dívala i na jejich, já nemůžu rozmluvit. Já jsem se teda dřív ještě koukala na jejich německou stránku, chtěla jsem si objednávat nějaké věci z Německa tady přes tu stránku, ale už se mi objevila i u nás a na 750 korun mají dopravu zdarma, takže myslím si, že super. A mají tam prostě klasickou parfumérku, drogérku i přírodní kosmetiku, pokud by vás to zajímalo, sluneční ochranu, mají tam toho dost a právě, že celou řadu od Origins, tady tu oranžovou, tam mají taky za výborné ceny. Já se tam chystám i na ten jejich klasický krém, možná zkusím i ten oční. Uvidím, protože opravdu teďka se dostávám do fáze, už jsem o tom mluvila ve spotřebovánu, kdy mi přestává vyhovovat ta moje úžasná, milovaná přírodní kosmetika, kterou teda samozřejmě mám, ale já když ji použiju, já nevím, já tu pleť mám prostě trošku podrážděnější, než když prostě použiju tady tyhle ty věci, které nejsou úplně přírodní, ale prostě dělají mi daleko líp, takže to je takový dilema, co vlastně používat, že jo. Na jednu stranu je mi blízká, nebo hodně mám ráda tu přírodní kosmetiku, i bio a tak. Nechci říct, že veškerá přírodní kosmetika mi dělá zlé, jo, ale musím opravdu hodně vybírat a většinou ty produkty nebývají drahý, že jo, takže zase nechci to úplně vyhazovat, takže proto volím takový kompromis, něco mám přírodní, něco víc, něco míň a něco nemám, takže snažím se jít takovým tím zdravým středem, prostě hlavně se řídím potřebama té mé pleti. Já teďka jdu vařit, budu dělat koprovku, zase nebudu dělat takovou tu zdravější, protože na to nemám dostatek zeleniny, vy jste se mi teďka na to ptali nějakým vlogu, jak se dělá ta zdravá koprovka, tak většinou ji dělám hlavně přes léto, kdy je hodně prostě, já nevím, pórku, kedlubnu a tak. No a teďka budu dělat prostě klasickou koprovku, mám doma Nelču, je svátek, že jo, takže jsme všichni doma, manžel potom pojede ještě na odpolední do práce, takže udělám klasickou omáčku a budu to zahušťovat rýžovou moukou. Udělám to s knedlíkem, protože děcka milují knedlíky. No a odpoledne půjdeme ven, včera nám ty čarodějnice teda vyšly, opravdu fakt se vyčesil, sice večer už byla zima, profukovalo a byli jsme u vody, takže ono potom nic moc večer.
a přišli jsme kolem té 8, že. Ale dneska teda to vypadá na hezký den, svítí sluníčko od rána, máme 16 stupňů, takže vypadá to dobře, takže my odpoledne určitě pomažeme ven. A tak to je všechno, to jsem vám jenom takhle chtěla sdělit, co se dneska bude dít, nebo co jsme zažili. A zítra je čtvrtek, 2. května a my jdeme, nebo já jdu teda, máme tam přijít bez dítěte, na zápis do školky, takže to bude sranda, no. Takže vlednu Sárinka a pomaže za Nelinkou, jestli se teda dostaneme. No, to je taky otázka ještě. Tak, co budeme potřebovat? Lžičku soli, citronovou kůru, vajíčko, droždí, vanilkovou esenci nebo mletou vanilku, skořicový cukr, mlíko, špaldovou mouku. A pak ještě budeme potřebovat náplň. A budou to skořicový šneci. A ještě jsem zapomněla máslo. Vypadá to úplně úžasně. Tady ten jeden už se mi začal chytat, takže fakt tak 12-13 minut max a kontrolovat to. Vůbec nevím, proč to nazývám šnekama, protože jsou to taky uzlíky nebo kytičky. Můžete z toho vytvarovat, co chcete, takže já bych to viděla na nějaké ty uzlíky. Já mám v troubě už druhou várku a kdybyste chtěli zkusit úplně ten originální recept s tou mletou vanilkou, s kardamonem, tak Markéta Pavla je, tenhle ten recept má na blogu a jmenuje se to skořicový šneci. Já vám to uvedu dolů pod video, takže určitě se na to mrkněte a určitě to zkuste, protože tohle to fakt vypadá dokonale a já si myslím, že i ta skořice v tom, mandle na tom, bude to určitě super. Je to vynikající, vůbec to není zdravý, ale když to děti sní, tak z toho mám největší radost, zachutná jim to, takže tohle to určitě jednou za čas udělám.